serbska młodzina je tedy jeva do južnoslovenské zabažovali při natvare pomalí, oni jsou tedy tvarili železnickou čáru mezi Sarajevom a Zagrebem. Tam je ten volný záměr a moja sotra je tedy tež jen děník písala, když se týž vazoval před litami jinou v nové době a po mojím začal tež v novším času v serbské novině. A pak jsou již některé leta saminili myslím. Tedy je predať, že sa takrat tá svobodná nemská mladina je sa v Nemsky založila a serbská mladina sú sa pod menom serbská mladina organizovali. A tak sú ešte projekty, až napríklad Natvar serbského domu. To je bol ten orgán, ktorý to organizoval alebo namójal, ale mladí ľudia sú vtedy tež z veľkej záležitosťou při natvare, při samozrozumeniu Serbov skutkovali.